Buď zemřeš jako hrdina, nebo žiješ dost dlouho na to, abys viděl, jak se z tebe stane důchodce. Buďte opatrný. Je tu nový rok a to je ideální čas vám trochu připomenout, jak skvělí jsme lidi a proč si za rok 2021 zasloužíme spolupráci s nějakou automobilkou. Startujeme za 3, 2, 1. Posmareka letá, posluněk nagetá, na rameno youtuberu letí jako Svarta. Kový koule na bradě, stojí prosím kolik, odpověď zná ESO Crypto Info Koko Čmulík. Váš kolega tvrdí, šmulí svět má jinej mustr. To není náš kolega. To není váš kolega. Je to náš lustr. Vakcína tě zabije, letadlu covid prášku je jediný vysvětlení, všeho se rýsuje. A to, že poslanec Volný je demagogická píča. Americký centrem volon, motivace, malej párek, schovejte svačiny, děti, blíží se malinádek, francouzský art film žije a Kamil je fakt kreten, s tímhle vším se rýmuje akorát Petr Ludvík. 30 dní na všechno, satan je můj konkurent, nezávislost na heroinu. Nyní ty jsi sukulent. Jsi v poušti, úplně sám, cít dotyky slunce na tvých voskových listech. Naschánou. Znáš to jméno, znáš ten ksicht. Slovo na hlas. Lord Buzněnsky? Špatně. Mrnoucí sakloc, fajn chlapík. Slovo na hlas. Lord Kundinsky? Kundinní. Znáš to jméno, znáš ten ksicht. Slovo na hlas. Lord Čubinsky? Špatně. Mrnoucí sakloc, fajn chlapík. Slovo na hlas. Lord Mikinsky? Špatně. Ne, to bylo dobře. No tak to mě docela mrzí, že jsem ho zastřelil. Ježišmarja. No a teď už si nic neuděláme. Jdem dál. Motivační citáty. Ty jsou zadarmo, licence členství a produkt vypadá jak letadlo. Lordem můžeš být i ty, klepe s rodokmenu, stačí koupit stopu čtvereční zahraničního skému. Marináda, kvalitní Lidl grill nikdy neokusil, ale tak za všichni cení, že to na mě zkusil. Adela z Agrofertu je fakt zaživá, kdo se chvětší než Jarda Jágr a Vodňanský. Kuřata, Jardo, ty jsi malerdář, ne? Nebo musíš to dělat? Znáš to jméno, znáš ten ksicht. Vyslovo na hlas. Lord Mikinsky. Správně. Padnoucí sako moc, fajn chlapík. Vyslovo na hlas. Lord Mikinsky. Tatasiky. Znáš to jméno, znáš ten ksicht. Vyslovo na hlas. Lord Mikinsky. Správně. Padnoucí sako moc, fajn chlapík. Vyslovte to na hlas. Zatraceně máte naprostou pravdu. MOL TV právě vysílá, je to kurva hazard, vy individua. Já miluju peníze za propagaci skému v Americe. Neděkuji za záchranu demokracie, to byl Play of the Game generace. Tinder, NFT a CZC, bez věrce úžasná půl po břeše. Ne, to bylo možná špatný závěr, to jsem neměl říkat. Ach, tam měl být tlustý holky a měl to být na ponožkách, no, špatný form, omluvuju se, to jsem neměl říkat. Věděli jste, že Mupi merch zvyšuje šance na zmrzlinu zdarma 4x více než běžný prací prášek? Doktore, ztrácíme ho! S mykýřem v prášku, to dokážeš. Má gore, libový kozy, ale je mrtvej. Já už ty reklamy nezvládám. Seš jako prostáček? Si zaplať MOL TV Premium, ne? S MOL TV Premium můžete sledovat pořady bez reklamních prerolů a insertů. A stojí to výrazně méně než redukce prsních žláz. A to je super cena. MOL TV Premium. A reklamy jest ukončen.